Paní Marie pracuje jako účetní, žije s manželem a se synem. 77letá maminka bydlí na druhém konci města, dcera s vnoučaty žije 30 kilometrů daleko. Marie všem věnuje svoji přízeň. Žijí spokojeně až do chvíle, než maminka skončí v nemocnici. Paní Marie začne mít obavy. Dokážeme se postarat? Co všechno musíme zařídit, abychom si ji mohli vzít domů? Zvládnu dlouhodobě práci, domácnost, vnoučata a péči o babičku? Pokud je vám tato situace povědomá, právě vám je určen projekt 2 životy, spolufinancovaný prostřednictvím operačního programu Zaměstnanost z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky. Paní Marii podá pomocnou ruku rodinný průvodce a psycholog. Péči o babičku rodina zvládne díky podpoře od zdravotní sestry. Sociální pracovnice ji seznámí s tím, jak získat finanční příspěvky a potřebné pomůcky. Specialista poradí, jak má babička posilovat paměť. Projekt 2 životy je určen všem pečujícím, nejenom paní Marii. Vážíme si vašeho času a proto vás navštívíme tak, jak se to vám bude hodit. Volejte nám na telefonní číslo 733 194 952 nebo pište na e-mail info@adoma-os.cz.